Čau všichni, minulý týden jsem vám slíbil něco speciálního, tak se na to jdem mrknout. Přišli nám od Adidasu konečně další jízíčka. Jsou to 350V2, které budou releaseovat teprve po druhý oficiálně. A přišly nám tři barevné kombinace, tohle je první, Solar Red. Potom tady máme ještě takovouhle barevnou kombinaci. Vždycky je tam akorát jiný ten proužek. A takhle vypadají třetí. A jelikož jich máme fakt hodně, tak jsme si řekli, že budeme releaseovat zase trošku jinak. A budeme je releaseovat vlastně v 6 městech v České republice a ve 4 městech na Slovenské republice. Budeme to releaseovat tak, že vlastně tuhle středu bude x lidí, nebo vlastně 6 v Česku a 4 na Slovensku, každý v jednom městě. Každý bude mít svůj easy point a vy vlastně budete hledat ten easy point. Adresu těch easy pointů najdete na easy.foodshop.cz. A tam si vlastně naskenujete QR kód a tím se vlastně zaregistrujete do soutěže. Každý to město bude mít svůj sizer a nějaké svoje velikosti. Nebudou bohužel všechny velikosti všech barev v každém městě. Můžete se zaregistrovat pouze jednou v jednom městě, protože budete potvrzovat geolokaci. A my vlastně budeme losovat ještě ten večer. A vítěze budeme kontaktovat telefonicky a vlastně boty pak budeme posílat na dobírku, nebo si budete moct vyzvednout u nás na prodejně v Praze. Takže poprvé v historii jízíčka jinde než v Praze budou v Liberci, v Plzni, Ostrava, Olomouc a ještě nějaký český dvě města a na Slovensku to bude Banská Bystrica a ještě nějaký tři města, Bratislava a pak tam bylo Žilina, myslím, a ještě něco Košice. Nicméně všechny tyhle města, všechny informace, jak je získat, protože jsem to řekl teďka trošku neandertalsky, se dozvíte na easy.foodshop.cz a tam je to rozepsané do podrobna. A my se vidíme zase v pátek, tak se mějte, čau.